Takže tímto uzavíráme skupinu soudobý gal. A já si myslím, že to... Dominiku Střízeckému se neporazila poslední rychlostní zkouška. Na Adama Přednika ztratil 27 vteřin. Yeah, no.
jenom na první dvě rychlostní zkoušky, to je na tom pravdy. Z toho důvodu, že dál většinou nevyjíždíš, letos si dojel dál. Oh.
Mm-hmm.
Four.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Oh, my God.
Mm-hmm.
everybody get on the dance floor. Feel